Jaroslav Chváta. Jaroslav Chváta. Spisovatel a publicista. Ezoterika a mystika. Tajemství a neznámá fakta. Konspirace a neznámé síly. Tajné spolky a organizace. Mystéria tohoto a jiných světů. To vše a ještě mnohem více. Pořadu absolutně neuvěřitelné. Na svobodné vysílači CS z plzeňského studia. Tak moc krásný večer, vážení posluchači. Tak jsme si jak jinak, no. Samozřejmě, že to nešlo celou dobu zase ještě. Ach jo, takže ještě jednou vás přivítám, vážení posluchači, to je takový nepříjemná situace, že jsem musel znova ten začátek udělat, protože se mi sesypal, spadnul počítač a no, a díky tomu, jak je vidět, zase nejde televize ještě, díky tomu musíme všechno dělat znova. Tak, už to snad jde i ta televize, takže výborně. Ach jo, to je práce. Nicméně, vítám opět po třech týdnech Jardu Chvátala. Tentokrát to bude opět nový seriál, který měl minulý začátek, a to je Archa úmluvy, část 2. Jak jsem již říkal předtím, když jsme nebyli slyšet, tedy dáte předám slovo. A pokud možno něco už začni, nebo říkej, nebo sděl posluchačům, proč jsi tu nebyl 14 dní a tak dále. Tak dále. Oni se na to budou ptát stejně, že jo? Takže, jo? Takže takhle asi. No. A já zatím budu tady pracovat na té lišti, aby se nám tam objevila, snad to bude. Tak prosím. Tak já nevím přesně, kde jsme skončili před těmi 14 dny, nebo jak je to dlouho, ale to není podstatné, to není důležité. Já jako tak nějak zhruba rámcově asi vím ten tematický celek, jako na hrubo sice, ale vím ten tematický celek, který byl probírán. Navážeme na to plynule nějakým způsobem a budeme pokračovat pochopitelně dál. My jsme se bavili v souvislosti tedy s tady tím generálním tématem naposledy o Maně, tuším. Tady to, myslím tím generálním tématem té archy úmluvy. Jsme se bavili o Maně, mám za to, o kamenu, který v podstatě nese takový původní, velice zvláštní název MFKZT, nebo Mofkuc, čte se to Mofkuc, zase vycházíme z hebrejštiny, kde ta starohebrejština a staroegyptština tam s těma samohláskama
byly trošičku na štíru. A navážeme asi na to a půjdeme k dalšímu takovému kameni, který se vyskytuje jako kamení fouzovce, který se vyskytuje, nebo hovoří se o něm jak v novém, tak starém zákoně. Především pak v knize Exodus, kde mají význam ještě i jiné prvky tematicky propojené tady s tím kamenem nebo s tím tématem těch kamenů, ve kterém budeme pokračovat. Především je potřeba tady zmínit takzvané desky se svědectvím a desaterem. Tady ty desky jsou často zobrazovány jako pár těžkých prostě desek, které umělci, když v podstatě se je snažili zobrazit nějakým způsobem, tak vypadají poměrně masivně nebo poměrně jakoby objemně, takže nejsou zrovna moc přenositelné, nebo nebyly asi jakoby podle těch obrázků přenositelné, například pro Mojžíše, který, že je podle toho příběhu biblického, musel snést z té konkrétní hory. A když se podíváme zpátky do toho exodu, tak zjistíme, že tam není prostě k dispozici žádný konkrétní údaj o tvaru a velikosti tady těchto desek či kamenů dáno do uvozovek. Zatímco, když přeneseme pozornost do židovské kabaly, tak tam se dozvíme, že takzvaná deska svědectví byla vyrobena z božského safíru, zvaného Šétia. Božský safír, zase výraz v uvozovkách, zvaný Šétia. A tady tento božský safír Mojžíš nosil v dlani. Kabalistická tradice světla poznání pochází, když už hovoříme o té kabale, pochází zhruba z doby Abraháma, který tedy teoreticky žil v době o 600 let před Mojžíšem. A tady ten Abraham měl v průběhu toho svého života v tom konkrétním jistém důležitém okamžiku obdržet testament, takzvaný testament ztracené civilizace. V knize Genesis se uvádí, že Abrahamovým rodištěm byl chaldejské město Ur. To určitě vám ten název něco říká. Chaldejské město Ur, což je město, které se nacházelo v oblasti sumerské Mezopotámie. Kabalisté, mám tady na mysli tradiční kabalisté, pak ještě k tomu dodávají, že kulturní dědictví, které Abraham později nesl a předával, pochází ze sféry nebo z oblasti Or každém, Or každém, ano, což v překladu znamená
světlo mágů. Říká se, že Abrahamova deska obsahovala, když budeme citovat, obsahovala vše, co kdy člověk poznal, a vše, co člověk pozná. Tady s tím or každém, taková zajímavost, jenom prostě taková připomínka, která souvisí s původní, prapůvodní gnozí. Nad stromem života existují tři světy, jako v úvozovce, nebo tři úrovně, tři oblasti, které předchází, nebo svojí existencí předchází existenci klasického světa, a to nejen našeho třídimenzionálního, ale v podstatě klasické struktury vesmíru. Neb, ten strom života, v podstatě byl stvořen z jednak z aktivit a z energetického potenciálu, já to velice zjednodušuji, jež pocházely tady z těch třech úrovní, a ty tři úrovně, ty nejvyšší tři úrovně se nazývají Ein Sof a Ein Sof Or. Ano. A ten výraz Or, jak tady v tomto vyjádření, tak to vyjádření Or každém, znamená světlo. V podstatě určitou derivací ze slova aur, ono se to píše aur, čte se to or, vznikl výraz aura, čili světelná koruna, světelný obal. Když se podíváme do oblasti Sumeru, tak staří Sumerové v podstatě ten testament té ztracené civilizace nazývali deskami osudu. Tradice říká, že tady tyto desky osudu byly předány od bohů, nebo tyto desky předali bohové Enlil a Enki lidem. V předbiblických spisech například o babylonském bohu Mardukovi se uvádí, že ten testament nebo ty desky nosil připnuté na hrudi. Ano. Vrátíme-li se zpátky zase k kabale, k té původní tradiční kabale, tak kabalistické učení říká, že deska osudu byl v podstatě safír, který v pozdějších dobách zdědil Mojžíš a který později byl předán strážci judského krále Šalamouna. Z toho vyplývá, tady z těchto informací vyplývá, že pokud odhlédneme od vyobrazení pozdějších umělců, kde ty desky vypadají skutečně spíše jak dva monolity nějaké, nebo jak dva panely, takové obrovské panelové desky, takové zvláštní, tak ta dobová svědectví z exodu nehovoří o nějaké klasické obyčejné kamenné desce, ale naznačují, že ve své podstatě jde o cosi mnohem, mnohem cennějšího. Navzdory třeba pozdějším anglickým překladům kabaly se tady v těch starověkých textech
původně používal, protože ten výraz safír už v podstatě jako je záležitost přeložení, jo, původního výrazu a nebo původního termínu, který zněl sapír, ano. Z toho potom derivací vzniká slovo safír. Zatímco, když to je ke kabale, a zatímco, když přihlédneme k biblickým spisům, tak se tady k tomu našemu safíru, zase dejme do uvozovky, obecně stahuje výraz lešema. Ano, lešema, výraz lešema. A ty zpátky k tradiční kabale, hlavním dílem, nebo takovým tím hlavním, tou hlavní částí tradiční kabaly je, jak to nazvat, struktura nebo takový specifický svazek písemný, který se nazývá Sefer HaZohar, neboli kniha záření. A v podstatě jde asi o milion slov plus minus. Je to docela obsažné, aplikované biblické filozofie, asi tak nějak bych to popsal, která vychází ze starých židovských tradic a která je napsána většinou, nebo která byla napsána většinou v aramejštině. Čili byl to právě jazyk Aramejců, kteří se někdy ve 13. století před naším letopočtem, před naším letopočtem, usadili v oblasti Mezopotámie a později se rozšířili, ta kultura se rozšířila i do Sýrie a Palestiny. A někdy od roku 500 před naším letopočtem se pak aramejština stává oficiálním jazykem židů. Ano. Po dobu zhruba nějakých 1000 let. Co se týče obsahu Zoharu, tak ten je připisován palestinskému rabínovi Šimeonovi ben Džuhájovi z 2. století, přičemž v roce, má za to, že to bylo v roce 1286, byl ten původní text přepracován Možíšem Bem Šemtov de Leon v Kastilii ve Španělsku. A v podstatě, nahrubo řečeno, se jedná o výklad Tóry, čili pěti knih Mojžíšových, které se také někdy nazývají Pentateuch. A které v podstatě tvoří takovou tu základní, tvoří ten základní pilíř židovského zákonníku. A společně pak s Talmudem zůstává toto dílo uctívané v mnoha zemích v oblasti Asie, Afriky, ale i evropské diaspory. Jo? Takže tady ten kámen, zase dáme do uvozovky, krále Šalamouna, neboli Šetia, figuruje nejen v kabalistické tradici, ale také do určité míry v principech zednářského nebo v principech zednářství. Ano. Ale to nechci úplně jako zabředávat se do úplné hloubky tady v tomto ohledu. Když se vrátíme k Talmudu, tak a vyjdeme-li třeba z komentáře k hebrejským filozofickým textům, tak Talmud říká, že Šetia byla
v podstatě tím výrazem Šetila byl nazýván základní kámen. Takzvaný základní kámen. Ve svatyni svatých, Sanctum Sanctorum, to asi vám také něco možná říká, jeruzalémského chrámu, zřejmě tento nástroj sloužil jako leviteční zařízení, které umožňovalo, aby se archa úmluvy nedotýkala země a vždy se držela na takzvané tři prsty, konkrétně 27 cm minimálně, 27 až 30 cm nad zemí. A tady pro tu svou vlastnost udržovat archu v dokonale vyváženém stavu se tady tomuto nástroji nebo tomu kamenu v uvozovce říkalo právě kamen dokonalosti. Když už jsem se rozpovídal tady o těch různých židovských textech a různých filozofických židovských zdrojích, tak ještě jednou k Talmudu. Talmud sám o sobě je v podstatě komentář takzvané Mišně, která byla původně sepsána hebrejštině a aramejštině. Ta vychází ze dvou významných nezávislých proudů židovské tradice, z proudu babylonského a proudu palestinského. Ten výraz Mišna v překladu znamená opakování. A já jsem to možná neřekl úplně přesně, ten Talmud, jo, má dva nezávislé proudy, vychází dvou nezávislých proudů babylonského a palestinského. Když to tady ta Mišna je starší kodifikací židovského práva, byla založena nebo vychází ze starověkých kompilací a vydaná byla v Palestíně takzvaným etnarchou neboli místodržitelem, který se jmenoval Juda I. na počátku 3. století. A tady ta Mišna se skládá z tradičního práva zvaného Halaka, který v podstatě se týká široké škály různorodých témat odvozených ze starých zvyklostí. A z části pak se ta Mišna skládá z takzvaného biblického práva, neboli Tanaim. Tak, jak jej vykládají klasičtí rabíni, neboli učitelé. Další dobový historický kámen, který je spojen se Šalamounem, se nazýval Šamír, v překladu kámen blesku. Ano. To je jaký taková zajímavá věc. Talmud vypráví, jak tady tímto král, tady tímto jakoby kamenem v uhozovce, tím Šamírem, král osadil kameny z svého chrámu. A říkalo se, že Šamír tiše a přesně řeže kámen vlastní světelnou pochodní. Ono to docela zajímavě připomíná laserový paprsek. No a badatelé předpokládají, že Mojžíš dostal kromě šetie, o které jsme se už bavili, také tady tento úžasný šamír, který byl údajně zakomponován podle té tradiční pověsti ve Šalamounově prstenu. Nebo byl vložen, nebo byl součástí Šalamounova prstenu. No, takže tady tímto způsobem jsme si nějak aspoň trošičku předestřeli jisté ezoterické atributy
kamene dokonalosti a kamene blesku. A můžeme se vrátit zase zpátky Bibli, kde tady o těchto dvou kamenech, zase v uvozovce, najdeme také několik zmínek. Poprvé se nejdříve se objevují u Mojžíše nahoře Horeb v knize Exodus. O to je hoře Horeb, jsme se už bavili v předcházející části. A tato část popisuje výrobu zlaté náprsní schránky zvané Esen pro Mojžíšova bratra Árona, který tady tu schránku měl nosit jako první velekněz a který měl za úkol střežit archu, naši archu úmluvy. V tom Exodu se mimo jiné, v té pasáži Exodu z biblické, se mimo jiné píše o tom, že jak ono to tam je, na náprsníku nebo na náprsník soudu si připneš Urim a Tumim, které budou na Áronově srdci, až budeš vcházet před Hospodina. Tak nějak to tam je. A teď jsem zmínil další dvě taková zvláštní slova, Urim a Tumim. Výraz Urim znamená světlo a výraz Tumim znamená dokonalost. Proto jsou Šamír, kámen blesku, a Šetia, kámen dokonalosti, z Talmudu. Synonymem je to jedno a to samé pro Urim a Tumim z biblického exodu. Ve starém zákoně se však nikde nehovoří o povaze Urim a Tumim. O tvaru, velikosti, barvě ani hmotnosti se s ohledem tady na ty naše kameny nějak jaksi nediskutuje. Jsou prostě přijímány jako něco, s čím byl Mojžíš velmi dobře obeznámen. Jinými slovy, kdy jakoby Mojžíš prošel specifickým školením, jak tady s těmito kameny v uvozovce naprosto přesně zacházet. Jeden z těch kamenů, oba dva mají jakoby kouzelné vlastnosti. řečeno takovým lirickým způsobem. Jeden z nich je zářivý drahokam, který vysílá bleskový náboj, nebo výboj, lépe řečeno, který dokáže rozetnout neboli rozříznout kámen, zatímco druhý má schopnost levitace. Ano. Vys ta archa, naše archa úmluvy, jak se vznášela prostě, jak levitovala nad zemí. Každopádně dozvídáme se taktéž z historických pramenů, že tady tyto dva klenoty, abych pořád neříkal kameny, tak klenoty v uvozovce, později přišly z Árona na jeho bratra, na syna Eleazara, který po něm potom převzal úřad velekněze. To tady o tom podrobnosti se můžeme dozvědět v knize čísel, zase v biblické knize čísel. Ono se mělo za to, že tady ty klenoty jsou natolik energetické, nabité energií, což zřejmě od určité vzdálenosti vyvolávalo fyzické symptomy konkrétní, nebo fyziologické symptomy, nebo psychosomatické symptomy u lidí, kteří se přiblížili tady k těmto nástrojům do určité blízkosti. Takže v podstatě jakoby představovali skutečnou přítomnost samotného Boha. Tady přesně k tomuto tvrzení
nebo k tomuto názoru se vztahuje i zednářský obřad, obřad takzvaného velkého stupně, velkého světla. Je to obřad druhého stupně svěcení, tradiční v podstatě zednářské, takzvané tradiční zednářské hodnostní posloupnosti. Pak tu máme starozákonní knihy Ezdráš a Nehemiáš, které potvrzují, že kameny zůstaly výsadou levických velekněží a že to byly právě oni, ty velekněží, kdo tyto kameny a archu převzali ze stánku na Sinaji do trvalého sídla v jeruzalémském chrámu. No, co dál? Vedle toho náprsníku, vedle toho esenu, jo, před chvilinkou jsme mluvili o tom náprsníku, byl dalším jakýmsi oděvem, který nosili velekněží, byla tunika bez rukávu s náprsníkem, s tím naším náprsníkem a opaskem, který se nazýval éfod. A později se tady tento oděv stal odznakem, ano, jakýmsi charakteristickým znakem levických strážců archy úmluvy, přičemž náprsní plát, jaksi ten náprsní plát jakoby klesal dolů až k opasku a tvořil jakoby takovou něco, co by připomínalo takovou jakoby malou zástěru. Tady ta zástěra, nebo tady ten náprsník se původně vyráběl z bílého plátna a v té derivaci symbolické dnes představuje klasickou krátkou zástěru se zednářskými znaky, kterou užívají zednáři. Určitě jste to nějakém obrázku prostě viděli, jak to vypadá. Třeba v Samuelově knize, taková perlička, tam přímo je popis toho, jak král David, který byl přepásán vlastně tady tím plátěným efodem, tím opaskem, tančil přímo před archou úmluvy. To znamená, asi tam byly realizovány nějaké rituální kreace, které nejsou ale konkrétně popsány. Je tam pouze obecná zmínka. Když se podíváme zpátky, nebo když zabrousíme například do té knihy čísel, tak tam se dozvíme, biblické knihy čísel, tak se dozvíme, že velekněz používal Urim, když se radil s Hospodinem a tuto božskou moudrost získával ze zlatých cherubínů, které byly umístěny na vrcholku a archy úmluvy. V knize soudců zase dozvíme, že stát před archou bylo to samé jako stát před Bohem. Vzhledem k tomu, ty kvality Urim a Tumim musely být přítomny v určitém specifickém výrazovém stvárnění na arše, aby mohli předávat Boží slovo, nebo takzvané Boží slovo. Někteří se domnívají, že by mohli být jakýmsi druhem věšteckých kostek, ale mně osobně se tady ta hypotéza moc nezdá. Moc mi to tam nezapadá. Každopádně jedním z hlavních atributů Urimů v přítomnosti archy bylo jejich zářivé světlo
A v tomto kontextu, nebo v této konotaci přímo Bible říká, Bůh rovná se světlo. A podle tohoto přikázání by mohlo být tedy světlo Urim jakýmsi vnímatelným projevem, fyzikálně vnímatelným projevem Božím, projevem Boha. Pojďme si položit otázku, co nebo proč byl tady to spojení, bylo tady to spojení Urim Šamír tak zásadní pro vyvolání moci nebo vyvolání síly u archy umluvy. Tak do určité míry jsme se ujistili z toho našeho výkladu, že se jedná o drahokam, který má za určitých podmínek schopnost vyzařovat paprsek světla, který dokáže řezat kameny. Ono tady ještě bych se zastavil. Podívejte se na obrázky pocházející nebo fotografie pocházející z různých míst našeho světa, kde jsou vyobrazeny staré kamenné chrámy. A to tady ono to je, to najdete i v Africe, i na Blízkém středním východě, ale třeba i na Dálném východě a hlavně třeba v Jižní Americe, Saskatchewan nebo další prostě místa, kde máte nádherně obřezané kameny tak, že prostě svými hranami zapadají naprosto přesně do sebe a tvoří v podstatě skutečně unikátní kamenný komplex tady z tohoto úhlu pohledu. A je otázkou, jestli i tady v těchto případech nebyl ve hře jakýsi pomyslný Urim Šamír. Ano? Tady tento nástroj vyzařující paprsek, který dokázal řezat kameny i velmi velkého formátu. Samozřejmě, že pro tu tehdejší zdánlivě, říkám zdánlivě, netechnologickou dobu staroegyptské říše se toto tvrzení pro mnoho učenců jevilo jaksi extrémně nepravděpodobné, ale jak uvidíme později, v souvislosti s takzvaným rajským kamenem, o něm ještě řeč nebyla, a Mufkuc, MFKZT, tak nejnovější, nebo taková ta současná věda, prokazuje mnohé z toho, co by bylo ještě před nějakými 50 lety pro vědce a tradiční badatele zcela nepochopitelné, ale k tomu se ještě postupně dostaneme. Existuje to je třeba také zmínit, existuje jakýsi grafický symbol moudrosti, který v podstatě zůstává ve svém grafickém projevu neměný od těch původních starověkých dob. Mám na mysli tady období rané Mezopotámie, respektive oblast dnešního Iráku. Jde o symbol nebo o znak sumerského boha Enkiho, pána posvátného oka. A tady ten symbol je reprezentován, znáte ho všichni, je reprezentován hadem, který se obtáčí ve spirále kolem středové hole
anebo kolem nějakého vertikálně postaveného krystalu v vozovce, který je zakončen takovou bambulkou na konci. Já jsem jako uvažoval, že bych ten obrázek nahrál a že bychom se ho tady ukázali, ale potom jsem se nějak říkal, jako, že ho všichni znáte, že by to bylo asi zbytečné. Ten protože... lékařský symbol? Ano, ano, ano. Jo, to je takový ten hádek. No, to na tom pilíři. Jo. Tak se nakonec od toho prostě vstoupil. A když se podíváme do Egypta. Když já domyslíš tohle, jo? Já nemám puštěnej ten, já to nevím, člověče. Teď ti nevím, co myslíš. To ani nemám puštěný. Vůbec. Nejde to? Počkej. Jo, tadyhle. Já vidím sebe sama, člověče. Plus ten obrázek. Aha. Obrázek sice nevidím. Jo, vidím vlastně. Teď to vidím. To jsi mi poslal minulé toto. Tak jestli to je ono. Jo, to je ono. Já už se ti to posílal. Ano. Podívej se na to. To já ani netuším. Je to dávno. Tak to je v podstatě takovej ten skutečně takový ten základní symbol v té nejvíce zjednodušené, ta symbolika ve velice zjednodušené prostě podobě. Hmm. Jo? No vidíš, to jsi šikovnej, člověče, Pavlíku. To je, jo. Ty máš přehled, to je neuvěřitelný. To je vidět, že jsi moderátor na správném místě. Jo, jo. Já už jsem na to dávno zapomněl, co jsem ti kde posílal. A neposlal jsem ti ještě něco? Nějaký další obrázek, ještě tam nemáš, člověče? Mám. No vidíš, to, jak k tomu dojde. No, jestli tak, tohleto... Jak, to ne, to zase... Zase ne, to netuším. To už jsme měli, tohle. My jsme měli a tohleto už jsme taky měli jsme, asi. To jsme taky měli, jo, no, to už jsou obrázky, které jsme... To je všechno, co to bylo, tak to háďátko to bylo naposled. No, háďátko. Tak, háďátka, jdeme dál. Co jsem to říkal? Jo, bavili jsme se o tom Egyptu. Tady... Je potřeba, že byste chtěli trošičku systematicky zkoumat záležitosti kolem archivu mluvy a hlavně kolem bílého prášku Mufkuc, zkoumat činnost a existenci takzvaného bílého bratrstva, neboli bratrstva bílé barvy, které epicentrálně fungovalo v Karnaku. A tady toto bílé bratrstvo se mimo jiné skládalo i z poměrně rozsáhlé skupiny takzvaných řemeslných kněží, neboli terapeutů, kteří se při práci z Mufkuc zabývali také léčením. Ano. Takže moudrost a léčení se staly synonymy, pod kterými byl přijat tady tento hadí znak. Možná, že to pro některé bude některým připadat zvláštní nebo podivné, ale když půjdeme úplně k těm kořenům, k výkladovým kořenům, tak had byl reprezentantem moudrosti. Když potom se stal jakýmsi zprofanovaným stvořením, hlavně tedy díky tomu klasickému biblickému pojetí a církvi, ortodoxní církvi jako takové. Možná někdy se tady tomu tématu pověnuji, protože je potřeba i v tomto prostředí si udělat určitý pořádek, neboť skutečně je tam poměrně velké množství extrémně zavádějících témat, které mají schopnost mást i v současné době. No vidíte, moudrost a léčení se staly
určitými synonymy, jako jsou to kvality, které zestaly, se dostaly ve spojení, do spojení s Esculapem, vlastně tedy s tímto symbolem, tedy s tímto znakem. No a je otázka, kolik současných lékařů například, neboli terapeutů, kolik z nich disponuje dostatečně silným potenciálem moudrosti a tím pádem i schopnosti přenášet moudrost, skutečnou, ale skutečnou moudrost. Ne sečtělost, která je definována těmi různými zkratkami před jménem a příjmením a za jménem a příjmením. Ale moudrost do toho svého výkonu. No a to je trošičku jiná zase jiná záležitost, jiná věc. Tak, podle starořecké tradice, teď jsem ho zmínil před chvilinkou, byl otcem lékařství Asklépios z Tesálie. On se tady po tom našem světě pohyboval někdy kolem roku 1200 před naším letopočtem. A Římané tady tohoto člověka nazývali jednoduše Asklépiem. Originální socha tohoto pána se nachází v muzeu Capodimonte v Římě. A tam se můžete taktéž seznámit, nebo můžete tam také spatřit originální zobrazení oné hole s tím spirálovitě svinutým hadem nebo hádkem. No, po Asklépiovi pak přichází řecký lékař Hippokrates, to je taky taková další zajímavá postava. Tady tento člověk se pohyboval po našem světě někdy kolem roku 460 před naším letopočtem. A my víme, že takzvaná Hippokratova přísaha je skládaná lékaři dodnes, ale už jenom čistě jako technicistní součást hlubšího rituálu. Tak. Spirálovitý hádek, nebo spirálovitý hádek je dodnes znakem celé řady britských, amerických, ale i australských lékařských asociací a dokonce i konfederované světové lékařské asociace. A jedna z velice důležitých otázek zní, proč? Čili co měl svinutý had společného s medicínou a moudrostí a potažmo tedy těmi posvátnými kameny? My samozřejmě na tuto otázku se budeme snažit nalézt postupně odpověď. Dalším faktorem, který je třeba vzít do úvahy, je skutečnost, že moudrost, jako kvalita moudrosti, byla dlouhou dobu spojována se světlem. Mám na mysli světlo s velkým S. Takže získání nebo získávání vědomostí bylo definováno jako takzvané osvícení. Ano? Čili spojení s tím světlem. Osvícení. Moudrost osvícení. I v tom našem příběhu z oblasti Sinaje, Sinajského poloostrova, se tady tento emblém přímo vztahuje k uzdravení Izraelitu. Ano? Když zase biblicky řečeno Hospodin řekl Mojžíšovi, udělej hada, všimněte si, udělej hada a nasaď ho na hůl. Ano? Jo? Tak samozřejmě
tady vidíte z toho vyjádření, že asi těžko šlo o nějakého živého hada. Protože jak by ti lidé mohli udělat živého hada, že jo? Nebo vytvořit. Jo? Takže ten had souvisí s něčím, co je neživé a co lze nasadit prostě na nějakou hůl nebo na nějaký vertikální pilíř nebo nějaký vertikální prvek o nějaké velikosti. A tady v tomto příběhu, v tom synajském příběhu, se tedy objevuje tady tento symbol, který se vztahuje přímo, jak už jsem řekl, k uzdravení těch Izraelitů. Když byste se třeba měli chuť podívat do anglicky psaných verzí Bible, tak tam se asi nejčastěji používají popisy ve smyslu bronzový had anebo sloup. Ovšem v původní řecké Septuagintě se hovoří pouze jenom o hadovi a holi. Ano, o hadovi a holi. Záhadná v tom našem příběhu je zde i podobná nesrovnalost, jako například v případě takzvaných zlatých cherubů nebo cherubů na arše úmluvy. Ono totiž pokyny k výrobě hada i cherubína údajně pocházely od Boha, který však měl také údajně přikázat toto zhruba. Já to zkusím nějak tady prostě odinterpretovat. Neuděláš si žádnou rytinu ani podobu ničeho, co je nahoře na nebi, dole na zemi nebo v vodě pod zemí. Všimněte si toho konce. Tam není řečeno ve vodě, ale je tam řečeno ve vodě pod zemí. Ano, to je extrémně extrémně důležitý prvek, který je notoricky přehlížen, ale přitom může mít naprosto zásadní důležitost, neb nás může odkazovat k rozsáhlým podzemním vodním, nebo chcete-li přímo sladkovodním zásobám, které mohou nabývat skutečně ohromujícího rozsahu. A to je věc, ke které současná věda dochází, k tomuto zjištění skutečně dochází, s velkým údivem a překvapením, přičemž si ta samá věda klade otázku, odkud se tam to obrovské množství vody v tom podzemí vzalo, protože tady hovoříme o celých mořích, přímo oceánech, v hloubkách několika desítek až stovek kilometrů pod povrchem země. Na toto téma především v anglicky mluvící verzi internetu naleznete spoustu nejen badatelských, ale i přímo vědeckých článků. Je to prostě zajímavé, že tady máme v té citaci tady tento odkaz. Nebo ve vodě pod zemí. No a když to zase posuneme dál, tak v té jedné chvíli potom Mojžíš napomíná Aarona a Izraelity za to, že vyrobili zlaté tele, o tom jsme se bavili, tuším před těmi 14 dny, před 3 týdny, zlaté tele, a zápětí se zabývají výrobou hada a výrobou cherubínu. Ano. No a při takto nedotknutelném předpisu božím, dalo by se říci, se nezdá býti pravděpodobné, že by Mojžíš měl božskou potřebu vyrábět
čistě jakési obrazné formy života. Je tedy pravděpodobné, že had, jak už jsem řekl, před chvílí nebyl živý had. A stejně tak cherubíni, zde citované, nebyli andělé nebo nějaké kvazi nadsmyslové živé bytosti ryze ezoterického charakteru. Na toto je potřeba brát důležitý ohled. Josefus, který žil v prvním století našeho letopočtu, v komentáři o esejcích z Kumránu vysvětluje, že tady tyto bílé odění, ti esejci, bílé odění, všimněte si, bílé odění dědicové egyptských terapeutů, je to tedy, Josefus nám tady, jak se propojuje aktivitu esejců, nebo existenci esejců se staroegyptským bratrstvem světla, takže tady tyto bílé odění dědicové egyptských terapeutů získali své znalosti o léčivých kamenech od takzvaných starověkých mudrců, to znamená do hry tedy vstupují ještě jakési další existence mnohem staršího formátu. Faktem je, zase vyjdeme-li z dochovaných popisů a odkazů literárních, že Mufkuc, prášek MFKZT, je skutečně léčivý. Budeme se tomu věnovat, budeme objasňovat tento atribut později, ale v tuto chvíli se pořád jakoby točíme ještě kolem drahokamu Urim Šamír, neboli kamene, se točíme kolem kamene blesku. Také se někdy říká bleskový kámen, ale mně přijde rozumnější kámen blesků. Veleknězův erb, v jehož kapse, nebo jakoby v jehož části, se nachází vyobrazení Urim, toho prvku Urim, přičemž celý ten erb je zdobený 12 druhy drahých kamenů, pokud si dobře pamatuji. Ten veleknězův erb, obecně veleknězův erb, jako znak hodnosti, byl osazen Kornalínem, tak nějak se to jmenovalo, Kornalín, tuším. Topasem, granátem, smaragdem, safírem, diamantem, hyacintem. Tady hyacint není květina, ale je to druh drahokamu, achátem, ametistem, berylem, onyxem a jaspisem. Zajímavé je, že tradičně až na 2-3 možná výjimky, tady tyto minerály bývají tradičně přítomné na korunovačních klenotech v prostředí, především v prostředí toho panevropského regionu. Ano. Tak, já jsem zmínil mezi těmi 12 drahokamy, jsem zmínil granát, ale všimněte si, že tam chybí rubín. On totiž rubín není to samé, co granát, i když čistě z chemického hlediska nebo z hlediska chemického složení granát a rubín
mají k sobě velmi, velmi blízko. Tam je ještě třetí derivát chemický, minerální, který se nazývá almandín. Almandín je zase blížší granátu než klasickému rubínu. A co se týče granátu, tak existují dvě základní odnože od rudy. Známý český granát, který je energeticky sytější, energeticky výraznější a energeticky stabilnější, proto je velice vhodný pro různé obřadní, rituální a jiné ezoterické práce, aktivity a činnosti, oproti například indickému granátu, což je druhá hlavní minerální jakoby větev tady tohoto minerálu, který je mnohonásobně méně stabilní energeticky než český granát. Ale pojďme se nyní věnovat rubínu. Ano? Protože i když tam v té skladbě těch minerálů chybí, tak ale v tom našem tématu archy umluvy může hrát poměrně dost důležitou roli. No ale začneme v době nedávné, a to v americké Kalifornii, a to konkrétně tuším do roku 1960. V té době fyzik Theodor Maiman pracoval v institutu, který se jmenoval Hodges Aircraft Research a nacházel se ve městě Malibu v Kalifornii. A tady tento fyzik, tady tento člověk si přečetl velmi zajímavý článek v časopise, který se jmenuje Physical Review. A to je časopis, který vydávala, a tuším, že stále vydává, americká fyzikální společnost. A tady ten článek hovořil o tom, že jistí vědci, šlo o Charlesa Townse a Artura Shavlova, tak tito vědci kteří pracovali na Kolumbijské univerzitě, zkoumali v Bellových laboratořích možnosti zesilování světla. A ten Townes a Shavlov byli odborníci, specialisti v oblasti mikrovlnné spektroskopie, což je věda, která se zabývá mimo jiné zajímavými vlastnostmi různých molekul, různých molekulových struktur. Tady tito vědci věděli, že se snižující vlnovou délkou mikrovlnného záření se jeho interakce s molekulami zesiluje, což samozřejmě vytváří pak účinný spektroskopický nástroj pro zkoumání jednotlivých složek lomu světla. No a ti dva vědci se chtěli zaměřit na vlnové délky, tuším, že to byly vlnové délky kratší jak mikrovlny, což se jedná o, v tomto případě by tedy mělo jít o vlnové délky infračerveného a optického světla. Pustili se do procesu odrážení světla pomocí zrcadel a poté výsledky své činnosti, tedy toho svého bádání, publikovali v tom časopise Physical Review, kde vysvětlili, jak se jim podařilo zdokonalit jednoduchou frekvenci zesílenou ve viditelném spektru. V podstatě šlo o kvazi, poměrně zajímavý kvazi objev.
ale oni, ty dva vědci, pokud si dobře pamatuji, tak oni to po právní stránce nějak nedotáhli úplně, ten svůj objev úplně jakoby do finále. A tady ten Theodor Maiman, který pracoval nezávisle na Tavancovi a Šlalovovi, se také fascinovaně, poměrně intenzivně zabýval vlnovými délkami barev a především jejich relativní energetickou úrovní. A Maiman zjistil, že atomy chromu v rámci toho svého výzkumu, atomy chromu pohlcují zelené a modré světlo a vrací pouze červené, které má velkou pronikavou sílu. Ano. No a teď jdeme do toho finále. Proč tady, tady to povídání nebo tady ten úvod? No protože krystal červené barvy, kterou vytváří ty atomy chromu, je právě rubín. Ano. V našem případě. Maiman zjistil, že elektrony tady v těchto atomech lze intenzivním bílým světlem jakoby vybrucovat na vyšší nebo do vyšších energetických hladin. No a vzal rubín ve tvaru tyčinky a jeho rovnoběžné konce pokryl odpařeným stříbrem. Ten jeden konec byl o něco méně reflexní než ten druhý. A pak kolem kamene, tady toho kamene, toho v podstatě toho, té tyčinky, rubínové tyčinky, což je minerál, kámen, že? Omotal ve spirále, omotal vlákno křemené zábleskové lampy. A tady ta rubínová tyčinka fotobombardována velmi rychlými záblesky světla začala vyzařovat silný paprsek červeného světla. A to je fakt. A teď, když vezmeme tady tento popis toho nástroje, toho takového jednoduchého nástroje, který měl Maiman k dispozici, a podíváte se na Esculapovu hůl, na tu tyčinku, která vlastně je obkroucena jakýmsi hadem, který ale ve skutečnosti může reprezentovat vlákno, no, tak to začíná být velice, velice zajímavé. A nejde jenom o to. No, v tom roce 1960 tady ten Maiman, ten svůj experiment, opublikoval časopise Nature a Bellovy laboratoře pak tu zábleskovou lampu nahradil lampou s uhlíkovou elektrodou, která dokázala vytvářet souvislý paprsek vysokoenergetického světla, čili koherentní paprsek, který v podstatě vytvářel nebo který byl o extrémně vysoké jasnosti. Tento paprsek byl tak úzký, že po následném zušlechtění, nevím, jak to lépe napsat, dokázal proříznout ocel s přesností jako nůž na máslo. Tady ten proces se nazýval zesilování světla simulovanou emisí záření, což nám dává, když to převedete do angličtiny, do anglického jazyka, tak vám tam tak ve zkratce vám potom z toho vzniká výraz laser, laser, přesně tak. Taková zajímavá věc, já jsem si to teď docela mrzí, já jsem si to nepřipravil. Totiž právě na tom Sinaji a na tom blízkém až středním východě existuje poměrně velké množství kamenů, které jsou různorodě rozřízlé
anebo nařízle v přesné polovině, jakoby, v polovině, v přesné polovině svého objemu tvarového, a ten řez je naprosto rovný, bez jakýchkoliv jakoby hrotů, úplně jako když vezmete nůž a takhle projedete skutečně tím máslem. Já si asi napříště nějaký ty fotky připravím, abyste je viděli. A zajímavé je, že právě nejvíce těchto nálezů pochází z těch biblických oblastí, jo? Z oblastí Blízkého východu, na které se odkazují právě tady ty různorodé biblické příběhy. Takže ještě jednou, jak teda vypadal ten údajně první rubínový laser na světě, který vznikl? Jak jsme si řekli, měl přes jako poměrně dokonalou podobu hada, stočeného kolem středové tyče, přesně v duchu symbolu našeho Enkiho a Asklepia. A není divu, že díky svým specifickým schopnostem byly lasery, právě lasery, velice brzy přizpůsobeny pro lékařské použití k medicínskému účelu a začaly nahrazovat tradiční skalpely, především mikrochirurgii. Takže kdyby byl náš Urim Shamir skutečně válcovitý rubín, tyčinkovitý rubín, s vhodným šroubovitým krystalem nebo s vhodným aspektem, s vhodným krystalickým vláknem obtočeným kolem něho, stačilo by pak, zase velice zjednodušeně řečeno, stačilo by pak takovouto věc připojit ke zdroji energie. Samozřejmě otázkou je, co by takovým zdrojem energie mohlo být, ale i na tuto otázku se budeme snažit získat odpověď, nebo i k tomu se dostaneme. Pavlíku, kolik je hodin, jestli tě můžu poprosit? Za 11:30 teprve. Jo, tak to je času dost ještě. Ještě půl přes půl hodin času, ano. Tak. Pojďme zpátky k těm deskám a k Mojžíšovi. Jak už jsme si řekli, tak různí umělci v historii zobrazili Mojžíše s deskami, které hodně připomínaly cosi jako náhrobní kameny. Když proporciálně vyjdeme z těch vyobrazení, tak ty desky byly dlouhé něco kolem 3 metrů. Obsahovaly pouze desatero přikázání. Oproti tomu tabulky nalezené ve starověké Mezopotámii nesou uměrně tomu velké množství informací na několika centimetrech hlíny. No, známe sumerské a jiné tabulky. Proč takhle porovnávám? Protože povahu původní sumerské desky osudu, je totiž obtížné určit. Ale víme, že její historie je mnohem, mnohem starší než jakýkoliv biblický odkaz. První zmínka se o deskách osudu, tuším, nachází v materiálu Enuma Elish. Víte, co znamená překladu Enuma Elish? To je zvláštní. Ten překlad, který je asi nejčastěji používán, když nahoře. To je zvláštní spojení. A ty Enuma Elish jsou v podstatě epos o stvoření, který předcházel knize Genesis a který vznikl někdy před nějakými asi 3,5 tisíci lety.
No a když Abraham kolem toho roku 1960 před naším letopočtem, také jsme už o tom mluvili, tady tyto desky osudu zdědil, obsahovaly údajně vše, co člověk znal a vše, co člověk ještě pozná. Čili nebyla tam žádná zmínka o nějakých písemnostech, pouze to, že tabulka obsahovala tady tyto informace. No a pokud Mojžíš zdědil stejný artefakt, jak nám osvětluje Kabala, jedná se pravděpodobně o kámen, který Exodus popisuje a nazývá svědectvím. V Exodu, tady v této biblické knize, je vysvětleno, že desatero přikázání předal Hospodin Mojžíšovi a lidu nahoře Horeb. Horeb také se někdy říká. Horeb. A že je doprovázela řada slovních nařízení. A Mojžíš tady všechna ta slovní nařízení zapsal, nebo sepsal, a potom později přečetl Izraelitům a z těch nařízení učinil spis, který je pak nazýván knihou smlouvy, nebo také knihou úmluvy, nebo knihou smlouvy. Co vím, tak pokud vím, tak není nikde uvedeno, čím nebo na co Mojžíš tato nařízení napsal konkrétně. Víme jen, že to mělo podobu prostě knihy, nikoliv nějaké kamenné desky, ale jakoby spisu knihy. No a když se podíváme tady do toho materiálu, tak tam najdeme zmínku o tom, že Hospodin vyzval Mojžíše zhruba, tam je to popsáno v citaci asi tak jako vystup ke mně nahoru a postav se tam a dám ti kamenné desky, zákon a přikázání, která jsem napsal, abys je učil. Ano. Tady je jedna taková zajímavá lingvistická perlička. Já ji zmíním, protože je docela diskutovaná mezi badateli, kteří se zabývají do hloubky této problematikou. Všimněte si, ta citace říká: vystup ke mně nahoru, jo, a postav se tam. A teď výraz nahoru může znamenat na nějaký kopec, na nějakou horu, ale také může znamenat někam nahoru, jako směr nahoru. No a nahoru znamená k nebi, že jo? K obloze. No, to je taková zajímavost. No a později ten náš Hospodin říká, zase zkusím nějak ocitovat, a vložíš do truhly svědectví, které ti dám. A pak následuje. Dal Mojžíšovi dvě desky svědectví, kamenné desky, napsané Božím prstem. A hle, když Mojžíš sestupoval s deskami z hory, uviděl Izraelity tančit a hned vyhodil desky z rukou a rozbil je. Z toho vyplývá, že prostě ty tabulky, ty desky byly rozbitné, prostě dali se rozbít. Ano. Takže tedy nebyly vyrobeny, jak jsme původně spekulovali před nějakou hodinou, z magického sapíru. Ano. Alias safíru. Ale dobře, budeme používat původní výrazivo sapír, z magického sapíru. No, příběh se pak mění a ukazuje, on
samozřejmě s tím příběhem se historicky pracovalo, začal se měnit, no a potom později v podstatě jaksi prezentoval trošičku jiný obraz, než jaký je obvykle přijímán v tradičních biblických studiích. Ano. Jo, a tady ta derivace, zase v citaci, zní zhruba takto. Hospodin řekl mu Ježíšovi, vyorej dvě kamenné desky jako první, napíšu na ně stejná slova, jaká byla na prvních deskách, které jsi rozbil. No, nic dalšího se k tomuto tématu jako neříká už. No a v podstatě ten proces, jak si probíhá v tom slova smyslu, že Hospodin ústně opakuje různá občanská pravidla a pak dává Mojžíšovi další pokyn. Napiš tato slova, říká. No a Mojžíš napsal, citace, a Mojžíš napsal slova smlouvy, čili 10 přikázání a přinesl své desky, které sám napsal na úpatí hory. No. První objevené tabulky Enuma Elish byly nalezeny při vykopávkách Sira, Ostena a Henryho Layarda někdy v letech 1848 až 1876 a nalezeny byly v knihovně krále Ašurbanipala v Ninive. Potom později v tom roce 1876 tehdejší George Smith z Britského muzea vydává obsah Enuma Elish, tuším, že pod názvem The Chaldean Account of Genesis. A jak říkám, došlo k tomu v roce 1876. Další tabulky a zlomky obsahují verze v podstatě téhož eposu a ty další tabulky a zlomky pak byly nalezeny v Ašuru, v Kišu a v Uruku. Takzvané, jak se to jmenuje, kolofony, to jsou kolofony, jsou něco jako by takové nápisy nebo takové označení na konci tištěných knih potvrzují, že existoval ještě starší text v ještě více archaickým jazyce, který ale vypráví stejný příběh o tom, jak jisté božstvo stvořilo nebe a zemi a vše na zemi, včetně lidstva. Ono, jako je dobré si přečíst Enuma Elish samozřejmě, ale tady u tohoto materiálu, stejně jako u všech jiných historických materiálů podobného formátu, je extrémně důležitá kvalita samozřejmě překladu z toho původního originálu, což bohužel ty překlady jsou někdy poměrně hodně tristní povahy. No, bez ohledu na to, jakým způsobem v podstatě čteme tady ty starozákonní sekvence, jedno, jestli je čtete prostě v řecké Septuagintě nebo v hebrejském mozoreckém textu nebo v nějakém tom vydání anglickém, po angličtině vydání Bible podle krále Jakuba, anebo když použijete vulgatu, italskou vulgatu nebo římskou vulgatu, tak nic se nemění na tom, že Mojžíš neměl nic napsáno od Boha, jak se běžně usuzuje. Mojžíš je zobrazen pouze s knihou smlouvy, kterou sám napsal a desaterem přikázání, které ale také sám napsal fyzicky. Takže co se tedy stalo se svědectvím napsaným boží rukou,
které bylo údajně vloženo do archy úmluvy. To je důležitá otázka. No a tady v této souvislosti, když se vrátíme k exodu, tak tam se píše o tom, že Mojžíš vložil svědectví do archy. V tomto případě se obecně předpokládá, že šlo o desky s desaterem. Nebylo na nich však nic zvláštního, byl to v podstatě jen soubor stručných nařízení, které, jak už jsme si řekli, sepsal sám Mojžíš. Rozhodně jim nechyběla konstrukce, ale bohatě zdobené zlaté truhly o délce zhruba 1 metr a 22 cm plus minus. Ani kniha smlouvy, kterou Mojžíš uložil do archy, nebyla v podstatě ničím jiným než souborem soudních rozhodnutí a příkazů, čili jakousi příručkou pro ty, kdo se zabývali tehdy občanským právem. Její skutečný účel musel prostě už z podstaty věci zůstat přístupný a nikoli skrytý. Ale ať už byl důvod jakýkoliv, tak tuto archu pečlivě střežili levičtí kněží a po převozu do Jeruzaléma byla uchovávána v odlehlém a posvátném prostředí. Běžně se také vykládá, že kromě desatera přikázání archa obsahovala taktéž jakousi nádobu s manou. O maně jsme se bavili už před těmi 14 dny. A semenáček z Áronova mandlovníku. Zajímavé je, že ve Starém zákoně, když se podíváme do Starého zákona, tak se o těchto věcech, této souvislosti prakticky nic neuvádí. To znamená, jejich spojení s archou je mnohem pozdějšího, spíše novozákonního charakteru. A docela dost dobře je možné, že jde o jakousi dodatečnou křesťanskou představu, která se poprvé objevila v takzvaném listu svatého Pavla Židům. Další otázka, jak to definovat? Jaké tedy bylo tady toto svědectví? Jo? O čem bylo to svědectví, které Mojžíš vložil do té archy, nebo položil na archu, nebo vložil do archy? Odpověď můžeme nalézt v jednom ze spisů biblických textů. Nevím teď z hlavy přesně, jak se jmenuje, ale to je jedno. Kde se píše o kněžské instalaci judského krále Joáše, k čemuž došlo někdy 839-840 před naším letopočtem. A tam se uvádí, zase v citaci, potom vyzvedl královského syna, nasadil mu korunu a dal mu svědectví. Ustanovil ho králem a pomazali ho. Ano, a tak se stalo. A všimněte si, je tam zmínka, dal mu svědectví. Toto svědectví, teď dám do uvozovky ten výraz, bylo v té době také důležitým královským znakem. Jakýmsi cenným královským talismanem, jakýmsi prostě prvkem, jakýmsi prvkem, jedním z mnoha, který definoval status krále samo o sobě. Tak,
Pavlíku, prosím tě pěkně, kolik máme hodin? No, bude 3:15. Máš tam nějakou otázku? Nebo dotaz? Tak jsem tady. Moment. Víš, aby jsme dali taky prostor, jestli tam je nějaká otázka, ale ona tam asi zase žádná nebude, takže... Aha, musíme to. Proč máš na triku ještěra? A to není, proč mám na triku ještěra? To je agama. Tak ještěr, ne? Všichni ještěři na planetě jsou střídy reptilia. Myslím, že by to mohla být na ní otázka. Tak v tom případě chudáci, ty salamandrzy a tady ty agamy a chameleoni a tak to je jako co to je. Tak já si tam příště mám nějakou kytku třeba, no. Nebo nějakého ptáčka. Mám taky tričko s ptáčkama. Aby to zbytečně nevytvářelo nějaké neblahé asociace. Ano. Hele, je to další otázka. Mohl by nás Jaroslav obeznámit, k jakému neočekávanému a pozoruhodnému posunu událostí došlo v souvislosti s bezprecedentním rozhodnutím velení Anunnaki Elohim s praktickými okamžitými dopady na jejich aktivity v prostoru naší planety? Máte to tam zhruba hodinu a půl, to trvá ta odpověď na tuto otázku a máte ji v poslední paralaxe. Jo, k dispozici, na svých stránkách. Protože to já nejsem schopen tak to jak tady během 10 minut prostě odpovědět. Jo. To vyžaduje prostě skutečně větší prostor, protože je to mnohem komplexnější záležitost, jo, než jak se na první pohled zdá. Se omlouvám. Dobře. Tak to je asi vše, co tady vidím. Co mi tady naskočilo? Ještě tady... Ne. Nevím. Nic tu jiného není. Telefon jsem nezmínil. 608, 12, 14, 19. Kdyby někdo chtěl zavolat. Jinak teda ještě 4 hodinky, Jardo, když někdo nebude volat, jo? Jasně. Dřív, jako před nějakou hodinou, nebo kdy to bylo, prostě jsme se bavili, si pamatujete, dříve jsme se bavili již o králi Šalamounovi a o tom, že v jeho prstenu, do jeho prstenu byl vlastně vložen šamír, tady ten kámen blesku, že byl součástí jeho prstenu, proto, aby prostřednictvím něho došlo k vybroušení nebo k úpravě, chcete-li, kamenů pro chrám, pro tu svatyni, všech svatyň. A je zajímavé, že právě tady tento předmět, čili prsten a tabulku svědectví, zdědili králové, zdědili králové jeho rodu, toho Šalamounova rodu, až tuším, to šlo k 7. následníkovi, k 7. potomkovi v pořadí, což byl právě ten král Joáš, o kterém jsem se už krátce před chvilinkou zmínil. Šalamounův prsten byl samozřejmě sám o sobě z drahého kovu, stejně jako zlaté kovu, obecně prsteny na Sinaji, byly ze zlata. Zatímco safírová deska, nebo také, když použijeme ten původní název sapír, safírová deska, byla označována jako byla označena za kámen. Prostě za obyčejný prostě nějaký jakoby kámen. Už před těmi 14 dny, tuším, jsme se bavili o tom, že MFKZT, Mufkuc, byl specifický typ zlata. Který existoval v práškové podobě. V barvě
jasně stříbřitě bílé, ale že tady ten Mufkluc figuroval taktéž v oblasti alchymie, kde byl označován za kámen. Ano. Například kámen mudrců a podobně. Takže s tím výrazem kámen se nacházíme i v té oblasti alchymie. Nejen v souvislosti s Mufkluc, nejen v těch starověkých textech. Ano. Dobře, můžu vzít do vysílání posluchače? Jo. Tak se tak stalo právě, hezký večer z té vysílání, můžete? Dobrý večer, já vás zdravím. Prosím vás pěkně, pane Chváta, tady je Gruber Bohumír z Brna. Já bych se chtěl zeptat, jestli je to možné na Sefer Jecira, strom života, a on má mít protipól jakoby obrácený strom života entropické energie a na tom běžně známém stromu života jsou sféry, a ne, jsou klipoty, a jak se to jmenuje na tom odvráceném stromu té empirické energie a jak je to tam poskládaný, jestli byste mě na to mohl odpovědět. Děkuju pěkně, přeji pěkný večer. Děkujem, naschle. Tak když vyjdeme z původní gnostické kabaly, tak strom života je složen z takzvaných sefirot. Ty sefiroty jsou velice pečlivě poskládány do zcela konkrétních struktur. Já bohužel, kdybych měl tady k dispozici teď obrázek, tak bych vám ho ukázal, jak ten strom života vypadá, abyste viděli. Ten strom života je v podstatě... Není to jenom obyčejný symbol, ale je to geometricko-grafický, jak to nazval, geometricko-grafický celek nebo útvar, ve kterém je zakódováno ohromné množství informací týkající se jednak povahy stvoření světa a jednak interakce jednotlivých dimenzionálních úrovní klasického prostředí s takzvanými třemi božími úrovněmi Ein, Eins of Or. Je tam také jsou tam definovány pohyby energií, různých typů energií, a pochopitelně ten strom života má svůj zrcadlový aspekt v podobě jakoby obrácené geometrické struktury směrem dolů, přičemž to rozhraní mezi tím božským světem a tím podsvětím jakoby v uvozovce, tím zrcadlovým opakem, probíhá přes sefiru Malkut, která označuje jakousi šedou zónu tady třetí dimenze té naší reality. Mm-hmm. Přičemž to, co je na stromu života označeno za sefiry, je v tom jeho zrcadlovém opaku označeno za klifoty, takzvané klifotické energetické uzly. No a potom pochopitelně existuje rozsáhlá datová agenda energetického vztahu mezi stromem života a klifotickým světem, který je reprezentován tím zrcadlovým opačně orientovaným zrcadlovým aspektem stromu života, čili podsvětím. No a když půjdeme do tradiční gnoze, já o tom přednáším ve svém projektu Gnostická škola nového milénia poměrně detailně. Tam ty studenti se to učí, teda musí učit prostě v velkých detailech všechny tady tyto věci. Tak v podstatě zjednodušně řečeno, ty poznatky, původní poznatky, poznatky z původní gnoze, které pochází od mudrců a osvícenců
kteří žili v oblasti Etiopie, africké Etiopie, jsou objektivně ztracené. Židovská kabala, která jakoby v mnoha ohledech vychází z původní gnoze, bohužel už pracuje pouze s deriváty, datovými deriváty třetí a čtvrté generace. A taková ta současná kabalistická škola, nemyslím ta židokřesťanská, ale ta současná, taková ta populární, tak ta pracuje s deriváty 7., 8. a 9. generace, což je úplně potom špatně. To je úplně, úplně někde jinde. Takže jenom v krátkosti takto. Dalo by se na toto téma hovořit mnoho hodin. Dobře. Máme tu ještě Petra Lufta. Petře, jsi ve vysílání. Dočkal jsi se. Takže já zdravím tebe, Jaroslava, a posluchače. Jenom takový technický, taková asociace, jak si tam říkal, Jaroslave, o tom o té rubinové tyčince ovinuté takovou nějakou cívkou, tak mě to tak napadlo, jestli by to byl úplně teda elementární základ pro červený laser, protože samozřejmě to je daleko no, složitější ano. záležitost. Ano. Petře, posloucháš od začátku? No právě, že jsem s takovýma přestávkama, no. Tak, tam tak jsme se o tom bavili, přesně ano, to je ono. Bavili, jo. Takže u toho laseru tam je samozřejmě složitá interakce fotonu, elektronu, ale ten základ by tam byl, takže ten Najman, nebo jak se jmenoval ten americký vědec, Najman. Jinak asi to bude taky možná, protože všichni tuhle ty vynálezci většinou byli židí, jo, takže myslím si, že nejsme daleko od pravdy. Dobrý, tak takže, jo. Takže to má racionální základ. Ano, bavili jsme se o tom, ano. Jo, dobrý, tak jo, tak se loučím. To připomnělo nějaký film, ten tvůj tady teďko, ten telefonát. Nebylo to Marečku, jde do stroje? Teda Marečku, podejte mi pero, tak. Podejte mi mé pero. Vyník se hostěval do Humpolce. Ano, jo, to bylo ono. To jsem takový nepozorný posluchač. Ano, ano. Tak se mějte se. Ahoj, čau. Tak, no vida, takže to byl Petr Luft. No a nic jiného tu nemáme. Mm-hmm. Tak ten nám to tady hezky naboural. Tak povídej dál, jak teďko těch 5 minut. Před těmi otázkami jsme hovořili o tom, že ten Šalamunův prsten byl stvořen nebo byl vypracován z drahého kovu. Tak podobně, jakoby analogicky tomu bylo v případě Šetia, nástroje Šetia, což v podstatě byl velice krásný šroubovicově vynutý krystal, který byl samozřejmě technicky vyrobený. Mistry řemesla Tubalu, čili anorganických chemiků z prvku, který se jmenuje iridium. Ano. Takže ten kámen, jako v uvozovce, šetia, vypadal jako šroubovicově vynutý, měl charakter šroubovicově vynutého krystalu. A tím základním a zřejmě asi jediným organickým komponentem bylo iridium. Tady tuto pozoruhodnou látku, která byla podobná sklu, znali podle všeho starověci metalurgové, tubalové z mezopotámských chrámů a v původním označení byla tato látka nazývána Anna. An apostrofa na, neboli kámen ohně. Prášková forma zlatá muvkuc se nazývala v tom původním výrazivu šem anna. Šem apostrofa an apostrofa na, neboli ušlechtilý kámen ohně. Zatímco urim byl považován
za symbolicky jakýsi božský projev, tak Tumim představoval symbolicky královnu nebes, kterou specificky Kánánové, Kánánci nazývali Anat. Ve Fénicii pak tato Anat byla známá jako Barat, An apostrofa Na, neboli královská Ana. A její kultura, čili filozoficko-duchovní odkaz, se nakonec dostal až do Británie, kde se stala známou pod původním výrazem Brit An Nia. Brit apostrofa An apostrofa apostrofa Nia. Ono svědectví, o kterém jsme se tady několikrát zmínili, které Mojžíš přinesl z hory a vložil do archy, bylo s největší pravděpodobností ušlechtilou krystalickou spirálou, do které byl vložen Urim Šamír, čili stejný klenot, pro který Šalamoun postavil jeruzalemský chrám, jakožto posvátný příbytek. Mojžíš tady tento ten Urim Šamír získal od El Shaddáje, neboli pána hory, a v tomto ohledu samozřejmě dává kabalistické učení zajímavý vhled, když říká, že ona jakoby deska byla ten sapír, který Mojžíš držel v dlani, tak tady toto svědectví, nebo tady tento odkaz, vlastně tento popis, lépe řečeno, dává mnohem větší smysl potom. Ano. Protože tu existuje potom druhá část rovnice ve smyslu jakési světelné pochodně, spirálově vinuté šetie, nebo spirálově vinuté šetia, tak, jak ji znali například veleknězi Aaron a Eleazar, přičemž oni tu šetiu definovali výrazem Tumim. Zvlášť důležité si myslím je také poznamenat, že v Exodu je archa nazývána archou svědectví. Ano. Teprve potom od knihy čísel, tedy hovoříme o době, kdy se Izraelité vydali na cestu ze Sinaje, byla na znamení božího podřízení, jako v úvozovce, přejmenována na archu úmluvy. Ano. Takže ten výraz archa úmluvy je derivát původní archy svědectví. Co k tomu dále dodat? Hovořili jsme o tom, že nevím, jestli jsem o tom mluvil nebo ne, ale kolem roku 2600 před naším letopočtem, čili od nějaké čtvrté egyptské dynastie Sneferu, fungoval na hoře Horeb, nebo také Choreb, chrám Sarabit el-Khadim. Sarabit el-Khadim. O tom jsme se před těmi 14 dny, o tom chrámu, jsme se bavili poměrně hodně. A byla to právě dynastie Chufu, Cheops, Chefrem a Menkaurus, které připisovali tři pyramidy v Gize, Cheopsova, Chefrenova a Menkaurova, jinak řeknu, aby jsme se do toho nezamotali, tři pyramidy, ty tři hlavní gizské pyramidy jsou právě připisovány, jo, dynastii Cheopsovi, dynastii Chefrenovi, dynastii
Mancourovi. Přičemž v Sarabitu vyráběli, o Sarabitu jsme se také bavili, vyráběli zasecenci, čili ti, kteří byli zasecení, také se nazývali velcí, s velkým V v uvozovce, z klasického zlata, záhadný bílý prášek, MFKZT, který se čte Mufkuc. Přičemž Izraelité spojují, také jsme se o tom bavili, takové shrnutí, že tento Mufkuc by je vlastně shodný, nebo by mohl být ve shodě s takzvanou manou. Ano. Mufkuc, když byl kreslen, tak měl poměrně tradičně tvar takových kuželovitých útvarků, které se označovaly, nebo ty útvarky vlastně byly pojmenovány výrazem chleb. Prostě jakési chleby, jo? Ale zase v úvozovce. Nemají s klasickým chlebem nic společného. Každopádně tady ten Mufkuc byl úzce propojen na staroegyptské panovnické faraonské rody, neboť jeho schopnost přenášet, jakoby vytvářet přemostění mezi naší realitou a jinými realitami byla v takovém případě využívaná v souvislosti obecně řečeno s takzvaným posmrtným životem, přičemž energetické pole, které Mufkuc vyzařovalo, vytvářelo právě ten most, jakési to přemostění mezi touto realitou a jinými realitami. Obecně se, čistě jenom obecně řečeno. Chci říct, kolik toho ještě máš, protože přetahujeme už? Dobře. Já nevím, jednu minutu, nebo... Dobře, prostě pořádku. Jednu, dvě minutky, jo? Pořádku. Chrám Sarabitu přestal fungovat jako místo alchymistické práce zhruba v době faraona Ramsese, někdy kolem roku 1330 před naším letopočtem, kdy El Shaddai, neboli pán Hory, předal tajemství takzvaného Dómu zlata novému řádu aaronických kněží. Dny legitimních egyptských dynastií skončily a do země se začaly dostávat nové vnější vlivy. Tady je potřeba zdůraznit, že Ramses I., který vládl kolem toho roku 1335 před naším letopočtem, nepocházel z královského rodu, a přestože jeho manželka Sitre byla z rodu faraonova bratrance, byla příliš jaksi jakoby genologicky vzdálena na to, aby jí bylo možné považovat za dědičku. Po předčasné smrti krále Tutanchamona a úpadku 18. dynastie nastal čas odchodu královsky toho dlouhodobě se vinoucího staroegyptského královského rodu. A v té době se Tutanchamová sestra provdala právě do izraelské rodové linie. A protože egyptský královský rod byl přísně spojen s dědictvím po matce, to je velice důležité, byla skutečnou dědičkou starověkých dynastií a byla přítomná na Sinaji se svým manželem a Mojžíšem právě tady ta Tutanchamonova, ona Tutanchamová sestra. Ano. Proč o tom takto mluvím? Protože tady totiž v souvislosti s archou umluvy, ale i s tím tajemným práškovým zlatem Mufkuc
hraje velmi důležitou roli, takzvaná nová dynastická královská linie, která svojí aktivitou a svými písemnými, dochovanými písemnými artefakty posouvá celé tady toto naše téma do ještě, řekl bych, hlubší a zajímavější úrovně, o které se budeme bavit detailněji za týden. Mm-hmm. A tím bych skončil tedy publikum už konečně. Dobře, dobře, v pořádku. Je trochu přetahujeme, takže to jen tak pro pořádek. Takže Jaruši, moc děkuju zase za zajímavé povídání. Takže příští týden bude třetí část, ano, Archa umluvy. Ano, ano, ano. Já totiž ještě chci říct, já mám totiž naprosto unikátní teď informace a mám jich velké množství. Jako je to objem, jako tematický zajímavý celek v souvislosti s... No víš čím, se současnou prostě epidemií a se vznikem té epidemie a s těmi manipulátory na druhé straně kolem toho všeho. Naprosto úžasné věci, to je úplně, to i mně spadla čelist teda, no. Ale já to nemůžu odprezentovat, protože by ti shodili celý web, no, celý YouTube. To je ten problém. Tak to na YouTube hold nedáme, no. To se nechá nic dělat. Pokud to... Jo, já nevím, co s tím, protože je to škoda. Dáme to na Odyssey, no. Nedáme to na YouTube, no. Na druhé straně je to jako hodně velká škoda to neodprezentovat, ale jako nechtěl bych tě odpravit, prostě to by byla nehorázná škoda, jako jo. Já to na YouTube nedám v tom případě, ale dám to na Odyssey. To se ještě tak domluvíme potom, protože až skončíme archu umluvy, tak možná by to bylo zajímavé tady toto jako... Dobře. Ty věci kolem toho, nebude aktuální potom za tu dobu, já nevím, no. No bude to aktuální, protože to bude ještě hodně dlouho aktuální. Dobře. To bude aktuální do té doby, než se to začne řešit prostě tamhle někde, já nevím kde, někde na úrovni prostě mezinárodních soudů a podobně, jo. Ale říkám, nechci to tlačit na sílu, jenom zmiňuji, jo, že mám k dispozici velmi fundované a ozdrojované, což je velice důležité, ty zdroje samozřejmě budu uvádět případně věci kolem tady toho tématu, ale netlačím to na sílu. Jako mám tady v přípravě spoustu dalších pozoruhodných záležitostí, takže ještě mi napadlo, promiň, já vím, že už přetahujeme moc, že bychom třeba na Vánoce, jestli by si nechtěl se mnou udělat na Vánoce nějaký speciál ve formě takové ty naší paralaxy, jestli víš, jak jsme měli. Jo, ale to nechám na tobě, jo, protože tak nechci tě nějak zatěžovat, jo, taky vím, že toho máš hodně a času málo. Ale tak mě napadlo, že takový dáreček pro naše věrné příznivce bychom mohli dát dohromady něco. V tom pondělí před Vánoci to bude něco kolem, já nevím, 19. nebo tak nějak, tak bychom to mohli udělat v tomto pořadu, v tomto čase, jo? A necháme dvě hodinky, ale bude to forma paradoxy. Dobře. No tak jo, Jardo, já děkuju moc, měj se moc krásně, no a za týden věřím, že to opět vyjde. Tak jo, ahoj. Tak jo, mějte se hezky, já jdu zítra hrát šachy, tak mi držte palce a musím se připravovat na vánoční turnaje, budou, pokud nám to neschodí teda úplně zase do lockdownu úplnýho, ale tak po té absenci roční, co byla v rámci z toho minulého roku na ten letošní, tak se člověk těší docela. Měj se hezky, také zdravím naše posluchače, čtenáře, já už blbnu. Pak ty jsou čtenáři. Diváky. Čtenáře asi ne. A budu se těšit za týden na tebe. Ano, a přeji brzké uzdravení Mirkovi. Věřím. Ať je tu zase mezi námi. Věřím, že už zítra bude Míra Zelenka. Takže, a samozřejmě i Ježišmarja, jak se jmenuje ta dívenka, ta paní? Sonja. Sonja, ať se taky uzdraví. Jako, máme kompletně. Ať rychle ano. Se uzdraví. Máme problémy s redaktory, se umarot. Tak jo, měj se hezky, ahoj. A už musíme končit. Ahoj, díky. Čau, ahoj.
Next.